Takže dáme vám první, takže se tady připravuje jedno úžasné, krásné další vystoupení. Rozprostřeme se tady krásné židličky, dámy, krásný důvodek se připravili. A já bych jenom chtěl říct, že toto další sestupení si říká RDM Dance a pod vedením Zuzany Ladíkové vám zatančí se slovou s názvem Kabaret. Přijmu zábavu! Let me hear that flow, sisters. Hey, sister, go!